Další předčníkem našeho druhého dopoledního bloku, který je zaměřený na sídliště z pohledu společenských věd, bude Martin Veselý. Martin Veselý je také urbánní antropolog a zabývá se otázkou lokální identity a identifikace obyvatel s místem. A prováděl dlouhodobý terénní výzkum na jižním městě. Další oblast jeho zájmu je městské plánování a snaží se tedy ve své práci tyto dvě oblasti propojit. Nyní vystoupí s příspěvkem na téma, jak může kvalitativní sociální věda přispět k výzkumu a revitalizaci sídlišť. A bude to samozřejmě na případové studii jižního města. Takže Martin Veselý. Dobrý den, slyšíme se, ano, je to tak, dobrý. Já skutečně budu takovou spojenicí mezi Michalem Lehečkou, který tady vlastně představil, jaké ty společenskovědní kvalitativní přístupy jsou a za jakým účelem se používají. A tím, co vlastně pak bude prezentovat pan profesor Švácha, to je projekt paneláci a nějaké jeho výstupy, protože jsem vlastně zároveň kolegou Michala Lehečky z Fakulty humanitních studií, oba jsme normální antropologové, zároveň kolegou pana profesora Šváky z tohoto projektu, kdy vlastně jsem zároveň jakýmsi propojovatelem mezi tou společensko-vědní teorií a tou praxí zkoumání a revitalizace sídlišť. A jsem rád, že už po několikáté můžu mluvit na této fakultě, kde se ta teorie s praxí často potkává. Název příspěvku již měl řečet v mém představení, za které děkuji, takže můžeme přejít obod dále. Jo? Že to nebylo zadnuto? Tak, možná to bylo zadnuto. Ten mikrofon. Jo, pojď. Dobrý, se podařilo. Ano, dalo to vypnutí. Jsem přišel do paruchy. To zase sociální věci sice mají některé schopnosti porozumět lidem, nikoliv technickým zařízením. Takže, pro svůj výzkum jsem si vybral jižní město, které čeští hosté pravděpodobně bylo znát všichni, nicméně můžu zmínit některé ty základní charakteristiky. Je to jeden z, vlastně, z těch tří velkých komplexů obytných souborů v Praze spolu s jihozápadním městem, kde prováděl výzkum právě třeba kolega Michalevečka a ještě se severním městem, to je sídlišti, jako jsou Kobylisy, Prosek, Bohnice, v severní části tedy Prahy a je to jedno z těch tzv. Normalizačních sídlišť vystavených v 70. a 80. letech, přičemž vlastně můžeme rozdělit na dva takové velké celky, na ten starší, větší východní, který vidíte tady na tom obrázku a který od toho novějšího západního odděluje, tak ty rodinné domky, které vidíte v dolní pravé části toho leteckého snímku a za ním ještě dálnice. Takže jsou to vlastně dva takové částečně oddělené světy, které spojují název a které spojují jakási sdílená identita. Já se teda budu věnovat případové studii z téhleté větší první části a týká se to centrálního parku, což zase vidíte v levé části, nahoře takový dlouhý, neurčitý zelený pás. Je to přesně tento, v tomto případě pocený z nejvyššího patra, takzvaná hotelu Kupa, což jsou ona slavná dvě dvojčata, mrakodrapy spojené na hájích, takže to pocené z výšky nějakých 60 až 65 metrů. Je to nejvyšší veřejné prostranství tohoto obytného souboru, dlouhé přibližně 800 metrů, což odpovídá zhruba délce Václavského náměstí od koně. Představme si, že tady ten kostel moderní svěží by byl kůň a tam vzadu někde ty čvouhy šedivé, to je stanice metra. Dobrý, ale to myslím, že na konci stanice metra, na konci úplně ta zeleně je vlastně stanice metra opatov a ta zále zhruba odpovídá dálce, kdybyste šli od koně dolů na ústekně v hrůstech na burgu Magiasu. Tak. A šířka je zhruba 140 metrů, což je přičemž ten Václavské náměstí má nějakých 60 metrů, čili ta plocha je ve skutečnosti téměř třikrát větší, čili je to opravdu velikánský
veřejný prostor a dodne se vlastně přes různé revitalizační vztahy podařilo najít jeho uspokojené řešení, jeho nějakou jasnou identitu a funkci. Takže může být dál. Celou prezentaci budou provádět moje vlastní obrázky z terénního výzkumu v tomto veřejném prostoru. A co je vlastně cílem této prezentace? Ukázat dvě různé analýzy. Jednu můžeme nazvat analýzu z hora, řekněme, jako si tou expertní analýzu, na níž jsem spolupracoval s kolegou urbanistou Lukášem Vlaskem, kterému za to děkuji, s kterým jsme potom z toho výzkumu prezentovali článek Journal of Architecture Urbanism a analýzu z toho, co jsou přesně ty moje rozhovory s lidmi, fotografování na místě, pozorování toho, co tam ty lidé dělají. Tak, začnu vlastně tím, co jsme dělali společně s Lukášem Vlaskem, což je vlastně taková ta urbanistická analýza, kdy jsme se podívali na územní plán, pořádně si prošli ortofotomapy, velice užitečná věc, můžeme dneska už vlastně normálně si to všechno najít na internetu, což je velice užitečná a zábavná činnost i pro sociální věce, no to znamená, zjistili jsme si nějaká základní sociodemografická data týkající se té lokality okolo toho vlastního obytného souboru, kterých je vlastně i jenom v této části jižního města 5 a prošli jsme si tu lokalitu, abychom viděli, jak to tam vlastně funguje v praxi, jaký tam je každodenní život. Tak, zde vidíte nějaké záběry, ke kterým jsme došli na základě této takové, řekněme, letecké analýzy těch dat a toho prostoru, kdy vlastně já je nebudu číst, tady vlastně je vidíte, nic tohle je vlastně jako ta první věc, nicméně, co je těm zároveň společný, tak jako se to nepodařilo autorům různých těch dílčích revitalizačních návrhů, tak ani nám se nepodařilo najít v současném stavu toho obytného souboru pro centrální park nějakou jasnou identitu a jasnou funkci. Já ukážu postupně ty další dílčí závěry formulované i do zmíněné studie publikované a jak by řekl již tady zmíněný profesor Musil, problémem tohoto veřejného prostoru je, že není jasně sociálně definován, tedy komu vlastně patří, ani dostatečně jasně funkčně definován, čili k čemu je určen, co se vlastně na něm má dělat, jestli je to golfové hřiště, park, lesopark, ani uživatelé v tom nemají úplně jasno. A konec konců i ta promenáda, kterou tady vidíte a která kromě toho, že jí vlastně dva veliké kopečky rozdělují na dvě části 400 metrů zhruba dlouhé, tak vlastně nenabízí vlastně žádnou velkou členitost a atraktivitu toho prostředí. A není tudíž náhodou, ani když je hezké počasí, že ty lavičky nejsou bůhví jak využívány. Tak. A teď dám hádanku, bohužel jsem zapomněl pořídit tu bomboniéru, kterou jsem si přece vzal, že pořídím jako první cenu pro toho, kdo pohodne, čemu slouží tady ten objekt. A ta písková plocha, kterou vidíte za ním vlastně v té levé části obrázku. Protože se domnívám, že tenhle ten objekt je symptomatický pro celý ten prostor, který není jasně definován. Jednak vidíme poměrně nejasnou hranici mezi parkem, který pročítáme těmi sloupy, a už ulicí ze zastávku. A tam vidíte vzadu už jako hodně bílé typa věžové domy, ze kterých jsem to tam fotil. Ten snímek toho parku po celém ploše. Toto má být odpočívat u hřiště na petánku. Ta písková plocha má slovit ryze petánku a zde ti hráči mají piknikovat a sedět. Občas to tady používají lidi, když si chtějí sednou do stínu, pokud to teda není moc rozpálené. A tam to slouží jako psí WC, protože psí WC tam není. Takže jelikož na to místní přišli, že to slouží jako psí WC, tak rozhodně tam nemají žádná petánku.
A ten ten prostor, protože když prší, tak tam prší, a když je horko, tak to opravdu pálí. Jsem si tam vyzkoušel, docela to bolalo, teda myslím jim. Ale terénní výzkum vyžaduje objekty od antropologa, tak jsem teda na to sám taky nepřišel, dozvěděl jsem se to na stránkách městské části a stálo to asi 900 něco tisíc bez DPH, aby se nemusel teda vypisovat výběrové řízení. A bohužel toto je trošku uděl celého toho parku. Ty kovové lavičky, které pálí úplně stejně, takže jste si spáli druhou půlku, tak ty stály pouhých 60 tisíc. Ale což je další. Nejživější místo, a teď už teda přijde k antropologické analýze, což znamená pozorování, čili jako ta behaviorální analýza toho, co lidé dělají, a rozhovory s těmi aktéry, kdy se jich ptáme, co dělají, jak to dělají, proč to dělají, čili vlastně zkoumání jejich postojů a motivace. Tady vidíte jasně nejživější místo v celém centrálním parku a zde vidíte zhruba jeho průměrnou živost. Je to dětské hřiště, které se poměrně povedlo a které, protože je tam jediné, ještě vzadu tam je taková prolejzačka, tak je poměrně hojně využíván. Tedy aspoň na ten poměr jižního města. Je to ideální místo, kde se mají realizovat ty rozhovory. Když ty maminky zabaví své dítko na houpačce nebo na pískovišti, tak nebo i ty prarodiče, tady vidíme staršího pána, který se taky povídal tak, že se prostě zábaví ty děti a můžu si s těmi lidmi povídat. Takže tady nějaké stručné shrnutí hlavních závěrů toho pozorování aktivit. Probíhalo v různých dnech týdne, vždycky odpoledne, kdy lze předpokládat, že tam bude nejvyšší účast lidí, probíhalo. Vždycky se měřil vlastně 30-minutové úseky v různých částech toho odpoledne, pokud možno ve dny, kdy je příznivé počasí, za deště to nemá cenu, akorát člověk dostane rýmu a ty závěry asi dokážete předjímat. Takže máme to prostě 3x větší než Václavské náměstí, kde se pohybuje něco mezi 50 a 90 lidmi, se to pohybovalo za tu půl hodinu, na 11 hektarů. A jaké aktivity se vlastně odehrávaly? Odehrávalo se tam venčení psů, jezdili tam lidi na kole, na kolečkových bruslích, občas se tam procházeli starší lidé z těch okolních panelových domů, a když je polali nohy, tak tedy využili tu lavičku. A pak zase šli kousek dál a vrátili se domů. Bylo minimum, v zásadě se odehrávali buď na tom jednom dětském hřišti nebo na tom druhém, které tady, tady na snímku už nemám, a nebo se odehrávalo mezi pejskaři. A jak se máte, a co pejsek, a nebo jeho pacička, a to jsou vlastně jediné druhé interakce, které tam jsou, protože ani ten parker domů okolo nenabízí žádné místo k posezení, nakupování, kde by se nějaké ty aktivity mohly generovat. Jsou to čistě obytné domy, anebo jsou tam dva areály školy, jedna střední, jedna základní. Tak, zde vidíte nějaké postřehy uživatelů toho parku, ty jsou vlastně dvě skupiny. Tohle to první jsou účastníci několika procházek, po jižním městě, které mimochodem prošly právě tím centrálním parkem. Jedna ta procházka se odehrávala na festival Spíchorá 2011 a mezi tím byly uskutečněny ještě do další. O rok později na festival a ještě jsem jedno dělal soukromně pro veliký zájem potom mezi tím. Tak, zde vidíte nějaké postřehy, které sami o sobě ukazují, vidíte, že ten pohled na centrální park je poměrně ambivalentní, kdy jedni říkají zaplať pánu v té hrůze toho sídliště, které nejenže je velké, kolosální, monotónní, ale ještě naprosto urbanisticky nečitelné, protože skutečně při výstavbě jižního města nebyla dodržena urbanistická koncepce a ta logika toho prostoru tam je nějakým způsobem narušena. Tak říkají zaplať pánu aspoň za tu zeleň tady, nicméně na jiný působí hodně depresivně ten vlastní obří rozměr a to, že všude jenom zelené kopečky, je pro ně poněkud obtížně pochopitelné. Tak, tady to už jsou vlastně názory místních obyvatel, byť většina byla taky sebrána na tom festivalu, tak tohle je ovšem vlastně pohled zevnitř, kdy jsem je poprosil, aby nějak ten park charakterizoval. Kdy vlastně jsou tam čtyři takové kategorie. Části a nutno říct, že i relativně se ukázaly být statisticky mezi těmi několika desítkami respondentů poměrně rovnoměrně velké. Není
tam se, kdybychom ten koláč rozdělili, tak ty čtyři kousky budou relativně podobné. Jedny jsou pozitivní, kdy ty lidi oceňují, že tam prostě tahle ta zelená plocha je a že tam nějakým způsobem můžou aktivně trávit volný čas, jezdit na kolečkových kruzích na kole, venčit, tak. Druhé můžeme nazvat optimistický, když sice říká, no tak, zaplať pánu, že tu ten prostor je, má svoje mouky, ale vidíme, že se nějak revitalizuje a třeba se ještě dožijeme toho, že z něj opravdu ten pán bude. Tuto kategorii odpovědí jsem nazval optimistickou a je důležitá v tom, že to vytváří předpoklad třeba pro participaci těchto lidí na diskuzi o tom, jak by ten prostor měl vypadat. Negativní. Kdy vlastně říkají, že to oni, že se tam sice dali nové věci, nové materiály, ale forma se nezměnila a že pořád je to plocha, kde je akorát nějaký neurčitý výhled na paneláky a že to působí prázdně. A poslední ta kategorie je kategorie odpovědí, které se nevztahovaly ani tak k tomu parku jako takové, jako spíš ke kritize revitalizačních snah, o ní jsme mluvili, že jsou ty podivná, ta podivná tetanková hřiště, anebo třeba ty lavičky, které nejsou z hlediska uživatele příliš komfortní, stejně jako snižování některých těch parků, které se tam milovaly vždycky děti na sáňkování, když teda je zimně sníh. A případně i se po ní dá velice dobře vyhrát na schválenou, takže nějakou funkci rozhodně v tom prostoru plní. Tak, už se blížíme ke konci té prezentace a já bych tady rád zmínil několik bodů, které považuji za důležité z hlediska toho, jak teda může takovýto kvalitativní výzkum, kvalitativní přístup být užitečný pro plánování a tím pádem pro revitalizaci sídlišť. Máme tady jeden důležitý bod, kdy vlastně ten sociálně vědní výzkum, to zúčastněné pozorování, může být jakýmsi ověřením toho, jestli ty nějaké závěry, které pak chceme promítnout do toho našeho projektu, odpovídají vlastně tomu, jak to vnímají a jak to hodnotí ti uživatelé. My jsme vlastně na začátku teda s kolegou urbanistou si řekli nějaké teze a vlastně tady jsme si zeptali místní, ke kterému okaze se skutečně, že teda většina těch tezí se nějakým způsobem prolíná. Což také většinou. Ve skutečnosti, pokud už má člověk s tím plánováním nějakou zkušenost, tak těch nových zajímavých a nečekaných závěrů je do 10%. Ale často se ukazuje, že právě těchto těch 10% zjištěných buď metodou toho společenského vědění kvalitativního výzkumu nebo participace může být důležitý pro to nějak definovat charakter a identitu toho prostředí. Vlastně něco, co může odlišit od jiných podobných míst, takže i v tom je ta přidaná hodnota. Zároveň mluvit s těmi aktéry, občas se s nimi pohádat samozřejmě, zapojovat i obyvatele, zapojovat městskou část, zapojovat investory, je neuvěřitelně řekl přínosné a nenahraditelné z hlediska jakéhosi sociálního učení. Z hlediska osvojování si těch tzv. Měkkých dovedností, které potřebuje jak sociální vědec, tak projektant. A v neposlední řadě, tím, že se do toho ty klíčoví aktéři v tom místě zapojí, tak a pokud se teda podaří, nemusí se to samozřejmě podařit vždycky, podaří dojít k nějakému konsenzu a navrhnout nějaké přínosné řešení, které bylo způsobem v rámci diskuse vydiskutováno a přijato, tak to má významný pozitivní dopad na vztahování se pak těch aktérů v místě a na formulování celkové identity. Není garance, že se participativní projekt podaří, ovšem lze říci, že u projektu, kde se ta participace se podařila, tak to následní přijetí toho prostorového užívání je lepší. A na závěr teda, proč vlastně vůbec, jako proč vlastně dělat kvalitativní společenský výzkumy týkající se sídlišť, týkající se velkých obytných somborů. Mnoho věcí řekl kolega Ledečka, takže zmíním vlastně takové tři základní teze. Na první teze říká, že díky sociologickým výzkumům, které tu ty hlavní vlastně zmínil, tak víme poměrně dobře o těch takzvaně tvrdých datech, o sociální, demografické, ekonomické struktuře těch souborů, o tom, jakým způsobem tam probíhají určité změny
ale vlastně nevíme třeba, jak ty socioekonomické a demografické změny reflektují obyvatele, jak to na ně působí, protože ve finále tam ty změny můžou objektivně probíhat, můžou být i negativní, ale pokud ti obyvatele nějakým způsobem mají pevný vztah k tomu místu a jsou schopni nějakým způsobem tomu čelit, tak to je úplně jiný závěr, než kdyby 80% obyvatel říká, že vnímá silně negativně a že jsou pro ně důvodem se odstěhovat. Taky máme nejen z České republice, ale i v zahraničí řadu výzkumů, které se zabývají takzvanou rezidenční spokojeností, čili jak jsou lidé spokojení. Většinou je to nějaká číselná škála, teď jde od jedničky do desítky a ptají se, jak jste spokojeni se životem na sídlišti? 7. Jak jste spokojeni s veřejným prostorem? 5. S vybaveností? 8. Prostě je to, vždycky máme nějaké číslo na škále, které je zajímavé, možná když se to dělá opakovaně třeba pro 5 letech, jestli se ta sídliště vyvíjí pozitivně směrem a ty dílčí aspekty nebo ne. Ale vlastně neříká nic o kvalitě nebo o podstatě toho stavu. S čím teda vlastně konkrétně jsou ty lidé spokojení? Se zelení, co to vlastně ta zelení? Jaké jsou typy zelení? V čem se to liší? S vybaveností, s jakou vybaveností? Stačí jim, že mají blízko pro rohlíky a na poštu, nebo by chtěli něco víc? A k tomu jsou přesně užitečné ty kvalitativní přístupy. A na závěr, možná takové rýknutí někdy do kolegů sociálních věců. Měl bychom si konečně uvědomit, že skutečná změna nezačíná na strukturální úrovni, kterou máme dobře popsáno v řadě kvantitativních sociologických výzkumů demografických a sociálně geografických, ale na té úrovni těch jednotlivých obytných souborů, na úrovni těch sousedství a změn, které tam nějakým způsobem prožívají a vnímají ty aktéři. Strukturální změny jsou jistě důležité, ale pro tu vlastní revitalizaci se musíme zaměřit na mnohem menší měřítko a proto tato mikroskopické měřítko je jistě kvalitativní přístup hodnější a citlivější než přístup kvantitativní a proto se domnívám, že by neměl být poměr. Tak, to je ode mě všechno a děkuji za pozornost.